Artemio, tobě to tak sluší. Ne. Takový krásný kluk jako mladý oslík. Pokaždý se do tebe znova zamiluju. Ne, ne, nechte toho. Nejsem krásná, ale jsem bohatá. Jenže já jsem slabý na žaludek. Dobrý večer, Artemio. Jak se máš, Artemio? Čau. Co dělá máma? Půjdeš taky? Čau, čau. Dneska je pátek, nepůjdeš s náma na představení? Ne, já jdu domů, jsem unavený. No, tak pojď s náma. Já už jsem to viděl. To nevadí. Žádný řeči, jde se. No tak dobře, jdeme. Minule jsem přišel pozdě, viděl jsem jenom půlku. Nesmíme líst moc dopředu, viděli bychom blbě. No jo, začátky představení se musí dodržovat. A už je tady. Už jede, koukej. To je nádhera. Vypadá dobře. Minule bylo o dva vagóny míň, za to dneska vypadá výborně. Já bych řekl, že jich minule bylo o jeden víc. No, podle mýho vlak zůstává vždycky vlakem. Řekl bych, že by tudy měli projíždět častěji. Kde pak? Zvykli bychom si na to a už by nás to tolik nebavilo. Stejně jsou vlaky krásné. Ano, jo, jsou krásné.